Letecká záchranná služba je důležitým pilířem státem garantované zdravotnické záchranné služby. Na území České republiky funguje letecká záchranná služba již od roku 1987, kdy byl zahájen zkušební provoz v Praze. Postupem času vznikala další střediska označovaná jako Krištofové. V roce 1991 zahájili na Vysočině provoz Krištof 12 a v Jihočeském kraji Krištof 13. Právě letos si připomínáme 20 let jejich fungování. Letecká záchranná služba je využívána k velmi rychlému zásahu lékařů a zdravotníků na těžce dostupných a odlehlých místech, šetrnému převozu pacientů v případech závažných stavů ohrožujících život, při dopravních nehodách, haváriích, mimořádných situacích a krizových stavech. Pro tuto činnost je personálně i technicky skvěle vybavena v souladu s náročnými leteckými předpisy České republiky a Evropské unie. Výbava záchranářských vrtulníků zahrnuje veškeré vybavení pro udržení životních funkcí, tedy přístroje pro monitoring základních životních funkcí a přístroje pro resuscitaci a umělou plicní ventilaci. Technická úroveň helikoptér a odpovídající zkušenosti posádky rozhodují o úspěchu celé akce. Není proto divu, že na techniku je kladen obrovský důraz a neustále dochází k jejímu zlepšování. Letecká záchranná služba je neocenitelným pomocníkem všude tam, kde o lidském životě rozhodují sekundy.